Za prvé a za druhý, jak si ten váš kredit daný tou minulostí, bych řekl, že je jednoznačný, nebo že máte asi maximální pochopení pro tu situaci často těch rodičů? Mám maximální pochopení, ale nedávno se mi stalo, máme takovou krásnou restauraci u Rybníka v Říčanech a potkala jsem tam rodiče s klukem. Po léčbě už mu jako rostly vlasy a oni ke mně přišli, říkali, vyfoďte se s naším mladým, vy jste, my jsme se potkali v nemocnici, je to všechno bezvadné, on se uzdravuje a teďka mi maminka psala a volala potom, že bohužel to nevyšlo. A zeptala se mě, jak dlouho to bude bolet. A víte co, na takovýhle otázky není odpověď. Není, no tak bohužel. To tak je. Bohužel, no, je, tak, tam spousta se... vesel, je tam spousta, prostě je tam spousta, ta práce je velice inspirativní, je veselá, vymyslíme spousta nových projektů. Třeba teďka konkrétně jsem měla být s dětmi v Řecku na táboře. Teďko, no. No, tak a jsem tady s vámi. Jste to popsala jako velmi hnusný příběh, který... Vždycky, když volá ten dramaturg od vás a tak říká, řekne první větu, dobrý den, ano. Tady show Jana Krause, ano. A druhá věta je, nebojte se. Říká on, jo. Říká on. Tak to víte, mě nevolá, já nevím, co on říká. Vám to říkám, a říká se neboj. Jo, ale tak je to hezký vodně, je to zbořilý takový, jako já nevím, čeho by se kdo měl bát. To říkal i ten řidič, co mě sem vez, říká, já jsem si s váma povídal celou dobu pro to, abyste se nebála. Vám říkáte, že no. A tady to vypadá, že se lidi umějí bát i tam, kde to nejde. Nevím, vůbec vypadá to, že vás to baví, že se jako lidi bojí, že? Ne, to je snad to poslední, co mě bavilo. No právě, já to nechápu. Já dokonce nechápu, čeho se bojí. No já to nevím, já jsem taky nebál. A já když někam jdu třeba dělat rozhovor, nebo to já nevím, čeho bych se tam bál. Jako toho, že budu mluvit. Dobrý den. Nebo, já nevím, co. No já taky ne, no. To no, se musí tak... zeptat jich, že jo? No. No tak to zase, že bych scháněl do toho šoféra a tohle to nebudu. Ale prosím vás, řekněte mi, ale jestli znáte to, já jsem zažil... Jste to přešel úplně ten kompliment. Jaký? No, že jsem vám říkala, že vypadáte dobře. No, to je nuda, no to... Tak dokonce mám podezření, že to nemusí být upřímný, jo. Na čem se zakládá vaše podezření? Už jsem zažil takový lidi, co to tak nemysleli, jo. Jo, prej 90% komplimentů není míněno vážně. No, no. A takže ten váš to... možná taky ne. Takhle, když vám někdo řekne, vypadáš dobře, tak to beru jako stále. Horší je, když mlčí. A většinou to poznáte podle výrazu v obličeji, když má tenhle výraz a neříká. No, tak začíná to tím, když se vás zeptá, kdo jste, že vás nepozná. Tam je to většinou první signál, že se váš stav malinko zhorší. Pak je druhý, že neřekne, vypadáš dobře, protože na vás vytřeštěně kouká, jak je možný za tak krátkou dobu takhle sejít. No a pak je tahle třetí, to je běžná zdvořilost, Češi, ale ne, já bych to dámě nikdy neřekl, kdybych si to nemyslel. To je gentleman, to je dobře. No. Další kompliment. Takže jdu bez filtru. To ale nebezpečný teda. Myslíte? No. No podle toho, jaký filtr myslíte? Ne, já se s filtrama vůbec nezaobírám. No, tak vy vypadáte pořád dobře, že jo? Jak souvisejí filtry s tím, jak vypadá? Když filtrujete fotografie. Jo, myslíte, jo, fotky to nikdy ne... No právě. Naopak. A jak jste na tom vy ze sociálních sítí? No tak pro mě je to dobrý médium pro informaci diváků a případně zpřízněnců a tím to končí. Já jsem vždycky fanoušek všech těch objevů, když začnou internetové diskuze. Já byl šťastný, když to začalo. Že můžeme diskutovat, pak se z toho stal kompost a to opustil. No a tady je to podobný, tak tam všichni se ke všemu vyjadřují, všichni všechno vědí. Protože to vědí. No a když je skupina, která se vytvoří v přesvědčení, že jedna a jedna jsou tři, jsou jich 3000 a vy jim řeknete jedna a jedna jsou dvě, a oni řeknou, čili 3000 lidí jsme pro tebe všichni kreténi. A jste ztracena. A víte, co mám ještě takový ten pocit, že se nechci k nějakým těm věcem vyjadřovat ostře, protože mám to mínění, že za mnou stojí ta charita, že za váma stojí no. Taková ta jako... Vy jste představitel to, že, něčeho, no. Jo, a takže nemůžete někoho úplně poslat. No to nemůžete, a chcete, no. Chcete někdy poslat. Já jsem to v začátcích dělal. Když někdo urazil, tak já jsem šel na jeho a urazil jsem tam jeho. Pamatuju se, byli to takový zoufalí, pamatuju se do dneška, možná už jsem tady říkal, tam napsala nějaká paní, vy se ještě na Krause díváte, u nás ve vsi už nikdo. Kolik je obyvatel? Nevím, a já jsem šel na její Facebook, napsal a měla jsem, nula, ne? Je, tady je to hnusný, a hned jsem jí zablokoval. Jo, to mi říkala,
To mi říkala Eva Holubová. No. Říká, okamžitě to blokuj. No, zablokovat. Ale tak tam jsem se takhle vyžil tenkrát, ale teď už to nepěstuju, protože si myslím, že to má svou hodnotu informační. Ale mě to ztrácíte čas. Ale není to můj osobní život, já ho žiju jinde jinak, přece nebudu ráno sem, nebo to, co lidi dělají, u snídaně vyfotí kafe, raní kafíčko a u toho je Jirkovi se to líbí, no je to divný, divný příběh, že jo. No a Jaru napíše, taky jsem ráno měla, no tak. A takhle vám tam ten den se pak podíváte, ona je noc a zase další, ahoj, co ty, já nic, já taky nic, tak čau. Tak protože ty lidi žijou virtuální životy, tak třeba se s nima nebaví manžel, nebo tchyně, nebo někdo, nevím, tak si žijou takhle život a vyhovuje jim to, no. No ale oni jsou pak ještě jiný sítě, to v tom nejedete, takový ty? Ne. Ne? Oni jsou pak takový taky vyhledávací, znáte to? Ty partnerský jako a tak. Jo, tak to já jsem zatím teďka nepotřebuji vyhledat. Ne, ale jenom jestli o tom víte, jako. Blbý období, jako na to. No, vím o tom určitě, třeba některé moje kamarádky tohle to používají, protože hledají ženichy. No, oni se dneska lidi seznamujou tam hodně. Já jsem taky měla jednu zkušenost přes seznamku. Jo. A podle toho výrazu to nedopadlo, jako? Ne, nedopadlo. Ne. Nedopadlo. Ale vy říkáte, že hledají ženichy, ono jich nějak víc, těch dám kolem vás? Tak samozřejmě, nejsou všechny dámy sezdaný a jsou třeba rozvedený. No tak to nemusí být sezdaný. Hledají ženichy, no. Protože, nebo vztahy, ne? Protože dneska v podstatě je to strašně, podle mě pro ty ženy, které třeba, jak jste dneska o nich mluvil, jsou emancipovaný nebo jsou takový trošku jiný, je problém pro ně najít protějšek. No to je, to věřím. Když je taková hodně jako útočná, no tak... Ve vedoucí funkci. Ředitelka. Ježiš, no. To už vůbec ne. S kočkou doma. Jo, tohle to je diagnóza, no. Kočka, ředitelka, bez partnera. No ne, ale dobře, ale to zjistíte až po čase. Tam má nádhernou fotku, 15 let starou. Přes filtr. Jak je někde na koupališti vyretušovanou a tam to vypadá na jiný příběh podle fotografii. Na tohle dojde až později, že jo? Tak kdo ví, jak se budou seznamovat naše děti, že jo? No, to je jejich věc. No. No. To nevíme. Ne, ale tak je pravda, že to je trend doby, s tím se na nic dělat takový. To je spousta lidí se tak seznamuje a oni na to mají nějaký metody takový a tak dále. Ne, mě jenom zajímalo, jestli se v tom tak jako víc angažujete. Ne, tak to ne, to mě míjí. Já znám některý kolegyně, ty dělají živý přenosy hned ráno. Tak to jsou odvážní. No, vstane, no tak nalíčí se a dobré ráno, už jsem vzhůru a je přenos, celý den má přenos. A pořád je jakoby s lidma si myslí. No jasně, protože pak, když už má určitě plnou tu síť, tak potom ty lidi z toho žijou, že? Jakože tam... Je to jejich povolání v podstatě. Jakože tam blogeři, nebo jsou... Že dělají ty reklamy tam a no tak. Jasně, samozřejmě, tak to je jejich svět, že jo? No. To mají? A zaplať pán Bůh, můj svět je někde jinde. A já jak tu hru už znám, tak vím, že je za komínem. No tak to je snad jasný, že? Já takhle hraju prší. Ne, a já s ním jdu jako, že jsem blbej, že nevím. Ale koukám tam. A dělám já tady jako jdu. Říkám si, ten se těší, krete. A jak ty koukám, prázdko, ty drbane. A je to. A co jste myslela, že doma dělám? Čtete. No to já čtu. A vy myslíte, že furt čtu, jo? No, přišel jste mi takový a já jako čtu čtenář. No já, no dobře, ale furt nečtu přece. Tak když měl souchotiny a furt čet a... No na souchotiny taky nevypadáte. Taky temperament. Kipíte zdravím. Ne. Jo, temperament, chápu, ne, to střílíte. Ale tohle je zábava a vlastně dostanete ze sebe tu agresi. Oni říkají, že to je velmi užitečný. Samozřejmě, pokud si to máte. No a mě někdo třeba rozráždí doma, to se mi stalo. Ne. No, tak já pak jdu takhle a tady si to odehraju a vrátím se zase miloučkej. To vy nemáte? Mě nikdo nedráždí, rozumíte. No. A vrátíte se, miloučka? Je pravda, že nám ženským pomáhají kamarádky. No to mluvíte za sebe, ono tohle zobecňování nám. A myslím si, že jo, jako, myslím si, že když se vydrbou, že si vymluvějí, když někdo naštve, tak potom nepotřebují nějak střílet. A to není... No ne, ale tak jestli jim zvěřinu, dneska už je to, že buď nejíte maso vůbec, anebo jíte maso. A pochopil jsem, že maso se stává taky ostudným trošku. Jo, je to blbý, no. Je to takový teďka jako... vypěstovali už rostlinný maso. No, je to takový jako, už to jde k těm letadlům a k těmhle hnojům. Prostě veganskou stravu a pěšky. Já bych vegan nemohla být. Vy taky ne.
Já? No, kdybych to bylo dobrý a nevěděl bych, že jsem vegan, tak by mě to bylo jedno. Já jsem jako nevybíral. Když to bude vypadat, já nevím, jako svíčková, bude to veganská, tak já... Mně to je jedno. Já to sním. Jo? No. Vaříte? Ne. Ale jim. Vařím jedno jídlo, jedno. Teda umím i hemenex. Ten mě nebaví jen. A pak dělám jedno jídlo celý léto. A to je? To vám můžu, si to popsám, to na díl. To je maso na kontaktním grilu, který sám pípá, když je to na medium. A k tomu si dám polníček, olivovej olej, balsamico, rajčátka a chleba žitnej. A každý den to jím. I s paní. No to tam není, proto si vařím já. Jo takhle, takže to když jste doma sám. Když jsem takže doma si zastřílíte, když jste doma sám a potom si uděláte steak. Něco točí a já si tohle vařím a ráno si říkám, dneska už to žrát nebudu, protože už jsem to měl 7krát za ten týden. No a kolem 11 si říkám, udělám si ňamku. No a pošmáknu si. Prosím. A pak, když to dojím, tak jsem dojatý, jak jsem šikovný. A vezmu si i příbor, prostě kultivovaný. No tak, a vy taky podstrojujete doma, ne? No samozřejmě, že. Jo. Vaříte? Vařím, ráda vařím. Jo, ráda. To je zajímavý. Ráda vařím. A co vás a... na tom baví, prosím vás? Všechno. Všechno, škrábat brambory vás baví? Vaření je fantazie. Škrábat brambory, to musíte mít kuchtíka, že jo? Jo, vy už je máte. Ne, ale... Můžu někoho využít z rodiny ke škrábání brambor, ale nedělám to. Jakože by vám škrabal třeba manžel, jo? No to ne brambory asi, že jo. Ale syn třeba může škrábat brambory. No ale taky dneska už jako to je nepřípustný úplně. Jakože bych vytěžovala dítě k práci? No za prvé, za druhý takovýhle jako debilní práci, on vám řekne, že... Má mít čas na to, aby mohl studovat a ne škrabat brambory. Sám, můj syn je to asi 3 dny vykopal díru 3x4 metry do metru na zahradě, protože s manželem něco spravujou. Můj syn je jako velice zvyklý na práci doma. Počkejte, on vykopal díru a řekl vám, že něco spravujou? Ne, říkám, že jsou, že něco pořád spravujou spolu. A třeba prostě. Si dělají tunel od vás, jako. Tvrdí, že to je sklep. Jo. No jestli to není k sousedům. Jste mě nahlodal trošku, jako. Se podívejte. Jste mě nahlodal. Jak dlouho jste tam nebyla? No teďka jako pár hodin. Ale podívala to je doma. Se? No do té díry jsem se nekoukla, to máte pravdu, jako. No to oni tvrdí, že to je bývalá žumpa, že z toho udělají sklep. Divný. Jste mě nahlodal teda. Jestli to není útěkovej tunel. Jestli to není tunel. Říkají, narodí se dítě, bude tady křičet, tohle ona. No to oni toho moc neříkají, oni kopou a... No. A říkají, já ještě chválím kluka v televizi, že jo. A ještě kluk, se zpěvá, říká, pojď se podívat. Pracovitej. Ona říká, že jsme udělali díru. Ona neví, kam ona to vede. Ona neví, kam to vede. To teda hned tak všude domů se kouknu. Ale opatrně. Abyste no, tam nespadla, vemte si baterku. Oni tam mají tam schůdky nebo něco? Mají tam kovový schůdky. A je to a... bude tunel. No proč byste si do díry dávala schůdky? Nebo z hrabě Monte Cristo trošku. Jako. No, protože sejdete schůdky a pak už jdete. No a vylezou v lese a jsou pryč. Proč máme v lese? Máme les kousek. A proč v lese? Já myslím, že to prokopu až do lesa, protože vedle nás bydlí školník, ten by je odhalil. A na druhé straně? Na druhé straně tam mají divoký psy, to ne. A kdo tam bydlí? Tam bydlí takový jako zvláštní lidi, jako ty, jako my se s nimi moc nepovídáme. Žena nějaká? No, jsou tam, jich tam víc. No, jako... Jestli vy nejste jako paranoidní z těch stříleček třeba, jakože... No, představa, že se prokopávají, aby se dostali k nějakému chlapovi, je málo pravděpodobná. A ke školníkovi už vůbec ne? Školník už vůbec ne, ale jestli je tam nějaký větší, jaksi houf žen? To já jsem zařídila teďka mému synovi. A to by nemusel ode mě utíkat, protože na tu školu, jak jsem ho dala, tak ve třídě je 30 dětí a 127 dívek. To jste mu zařídila, máte pocit, že je to pro něj dobrý? Ten si prožije na psychiatrii svoje, no, ale to nevadí. To přijde až později. No. Ne, tak já o tom uvažuju pořád, že jo? Ale hned, právě... Hned, jak se do toho pustíte, tak já bych to moc rád pak viděl, co to bude. A vy máte, tak ono je to asi už delší dobu, co to máte, ne?
Já jsem odstartoval v 18 a mám takový pocit, že na té vlně ještě nějakou dobu pojedu. Ne, ale že máte svýho tatéra pořád? Ne, on umřel. On umřel. Ale protože to byl starý pankáč a dochlastal se až do nebe. Aha. Jo. No, ale a ono se chlastá do nebe asi, ne? Nebo... No, jako povedlo se mu to. Povedlo. Jo, ještě s pomocí ne, rakoviny. Ne, jestli se dá chlastat do pekla, tak je, spíš do nebe. Ne? To asi možná jako rokový hvězdy o tom ví víc, no, ale já už se ho na to nezeptám, že jo. Aha, jo. Tak to vám dělal on. Ale to něco dělal on a hned jak nějak umřel, tak nastoupil jiný v tom samém prostoru. Aha. A já jsem si jeho škola jako, v podstatě. Já jsem si řekl, tak proč bych chodil jinam? Ne, no to chápu, to chápu. No. Ne, to nemá cenu a taky oni, my máme se měli dělat. Ale zase někam do Brd teda. Zase jsme, tak, no. A proč tak lpíte na těch Brdech zrovna? Protože všechno jiného už je dost daleko. Jo, je to hezký. Jo, že jako kdybych bydlel na Šumavě, jo. Tak si myslím, že už tam bydlím sám, že už ode mě uteče i ta moje milovaná žena. Hmm. A vy jste tenhle typ, co štípe dříví a takový? Ne, ne, já jsem ten typ, který si na to vydělá, aby mu to přivezli na štípan. Jo. Máte dobrý. Protože některý ty chudší kolegové to mají místo té PlayStationy, víte? Jako, tam je ta agrese. Dobře, ale to už mají chalupy, že jo? Já nemám chalupu. Jo, takhle, já myslím. Takže právě... zase až tak chudý nejsou. Ne, ne, já myslel jako, že nechtějí tyhle ty moderní výdobytky a drží se toho klasického vyžití, štípat. Jasně, sekeru mám. No. Ale tak váš ideál je mít nějaký domek nebo něco, ne? Jo. V přírodě. Jo, jo, máme ideál nakreslený, no takovej to... seník. To bude. Přeba, za větanicky začnete vypadat nadějně a pak to tak jako spadne. Ale nespadne, to je hezký si postavit seník. Seník? No, ono to bude vypadat jako seník, aby to zapadlo do té krajiny brdské. No to jo, ale seník sám o sobě je tak jako skromná stavba, že si... Protože já jsem skromný. Já vím, ale co v zimě, jako to budete skromně čekat na jaro, nebo co? Tak sám víte, jak je to s herci, tak je dost dobře možný, že budu skromně čekat na jaro, jestli mi někdo zavolá do Brd, že by třeba chtěl, abych přijel. Vyhrajete hodně? Tak co si naříkáte? Nenaříkám. No, já už to bylo horší. No, tak teď byla přestávka kvůli koroně, že jo? No co pak kvůli koroně, ale tak nás zastavil někdo úplně jiný a docela mě to překvapilo, ale zase mě to vehnalo do těch lesů. Takže jo. K něčemu dobrý to bylo. No ne, ale tak jako vy si zase nemůžete stěžovat v rámci té profese, jste vytížený dost nebo dobře. No. No, jako nemůžu se stěžovat na to, že bychom neměli na zaplacení nebo neměli střechu nad hlavou. No to je dobrý. No. Pardon, a co jste paní ještě koupil? Co hezkýho jste ještě koupil? Tak uvidíme, je nám obou 40. No na mě se nekoukejte. Tak uvidíme, co budeme muset ještě dotunit. No, ono se tomu takhle říká. Jako se dřív tunili auta, si chlapi dělali, tunili si auta, aby to mělo víc koní, jak ví, teď si tunějí partnerky. A já slyšel mladýho kluka, jak říká, tady se se mnou rozejde, tak je to 100 litrů v hajzlu, hele. To jedné prsa, no. Ne, jedné, on si udělal funglovku. To bylo dražší. To bylo dražší, no. Zase to mě vůbec nenapadlo, že já byl těch výdajů ušetřený. Jsem si uvědomil, co to je, že najednou žena řekne u večeře, že by chtěla nějaký nový orgány, že jo? A začne tohle trauma. Ale ne, to nebylo trauma. Ne, já jenom se tím zaobírám, já to vůbec nemám ve výdajích, víte, já na to nejsem jako... A ten výsledek je moc hezký, no. Na to o tom nepochybuju. Jo, tak já nevím, třeba manželé Kikinčukovi, u kterých hraju v Plzni, tak jezdí každý leden do Egypta. Ano. No tak my nepojedeme do Egypta, co bychom tam dělali? Ano. Tohle to je zábava na celý život. Takhle, na celý, ne, ale určitě díl než ten Egypt. No. Respektive, oni zůstanou
jako moc dlouho. Že jsou vaše. Jo. No tak jo. Se s paní nepohádejte hlavně, no. To už se nám dlouho nepovedlo. No, to doufám, že to nezměníme teďka cestou do obecnice. No, právě. Se říkáte obecnice, tak se jmenuje to místo, jo? Teď jsme v obecnici, moje maminka říká obéznice. To je zajímavý, obecnice? Obecnice, to je jedna zase z bran do těch brd. No a ještě vyhrajete v televizi, ve filmu, to jsou teďko bobule, ale i v divadle, že jo? Snažím se. Čili vytížený jste hodně. Když to říkáte, a máte tam něco, co byste si jako ještě chtěl dát teda? Jako, co myslíte? Co myslíte? Že vás míjí trošku? Co byste si tak jako herec? Mě míjí spoustu věcí. Ne, jako herec, myslím. Jako herec? Když budu mít práci, tak je mi to nějak jako jedno. Jo. Já nemám takový to, tak Hamleta. No to jsem myslel. No tak to ne. To nemáte. Protože Hamlet, to já bych... Já mám docela dost takový problém se učit ty věci. A texty, ještě je říct přesně. Jo, no a s Hamletem, takový... když bych si to vzal po svým... To by mohla být zajímavá beseda. To si myslím, že bych nejenom diváka překvapil, co, na co to přišel. Pozor, to by mohlo být velmi avantgardní. Ano, no tak konec konců já vlastně dokážu z mnohých věcí udělat dost avantgardní, aniž bych to chtěl. Jo. Prostě to přijde. Takže Hamleta asi ne. No to ne. Jo. Ne, já myslím, že některý herci touží často po protipólu, že chtějí hrát. Ty, co vypadají jako negativní, chtějí pozitivní role a tak to vy nemáte. Mně třeba teďka nedávno řekli, jo, na rozhovoru mi kolegyně Lucie Výborná mi řekla, víte o tom, že jste podobný Jirkovi Šmicrovi? No, to něco na tom je. No, tak Šmicrovi je 70, mě 40. To ale teda vypadá výborně. A baví mě ho pozorovat a jestli si zahraju něco, co on si v životě jako zahrál, tak si myslím, že si vůbec nemáme na co stěžovat. To je o zábavu postaráno. Ale je pravda, že ten typ herecky jste podobný, to měla pravdu, Lucie. Jo, my jsme takový nabušený, velký, silný chlapi. A veselý takový sluníčka. A, no, ježiš, my toho se nasmějeme, no. No, ale tak... Vy byste mohli hrát a mě spolu něco. Jo, bavilo by mě to. Vás by mohlo být zajímavý obsadit spolu. Vy byste dokonce mohl působit jako jeho syn. Já nevím. A ze začátku by lidi mohli mít pocit, že to je trik filmový. Teď mám takový pocit, že se blíží k nějaké možné urážce, ale ne. Nedojde mě to. Se chráníte takhle? Můžeme takhle? Můžeme to klidně takhle vzít, ano. Ale co se vám stalo jako? Teď? Teď, co se mě stalo? No, že jak říkáte, teď se to asi blíží k urážce. A kde by se jako vzala? No, vy jste ji zrovna vypustil, jako? Nebo jste tak malinko zabrousil. Když jsem řekl, že byste mohli hrát spolu. Že tam je filmový trik, že by to že mohlo si mě vypadat. Spletou se 70-letým chlapem. To si myslím, že smrdí už urážkou malinko. Viděl jste ho? Viděl. Teďko v poslední době někdy? Viděl. Padá jak 30 lety. Ne. Ne? Ne. Kde jste ho viděl? Viděl jsem ho zrovna v tom Českém rozhlase a ve skvělém filmu, který... Jste viděl v rozhlase skvělý film? Já jsem ho viděl v rozhlase a pak ve skvělém filmu, ale v tom rozhlase to bylo aktuálnější. On, a na 30 nevypadá teda. Takhle, nevypadá. On když jde do rádia, tak by vás to skleslej. Ale jinak vypadá výborně. Je to ten člověk, co mu stáří sluší. Pořád jste to nezachránil. No, já jsem o tom přesvědčený. Ale každopádně je to charismatik, který mě baví. No. A jestli jako... No, ale vy jste mu podobnej, to je pravda, takže já myslel, že by to bylo zajímavý v tom, že to se často dělá různým líčením a podobně, než to tady by se to nemuselo tak dělat. Víte? Vy byste si byli prostě rovnou podobný, jako si podobný jste. Já myslím, že teď to zachrání, že budu sticha.
Je to možný. Dobře. A druhá věc je, já jsem se teda kvůli tomu zpětně podíval do toho prvního deníku pana Juráčka, ne toho, co vyšli potom. A když jsem si přečetl vaši knížku, a on to tam vlastně jsem zjistil na stránce 13 těch deníků, to já nevím, 59, vlastně říká o sobě. On se tam definuje, jakože on vlastně neexistuje, že on je svědek těch událostí, které ho zajímají jako materiál pro to, co bude psát, jinak, že vlastně není. I svoje trauma z toho, že je ve společnosti, která je mu úplně jaksi cizí a tak dále. Takže když by na to došlo, tak ve dvou větách předznamenává to, co pak jsem si četl v té vaší knize, ale je to obdivuhodné a bylo určitý štěstí, že jste si vedla taky deník, že jo? Jinak nejde napsat takovou knížku. No tak člověk se nemůže spolehnout na svou paměť, to prostě nejde. Nejde. Nemůžete si pamatovat všechny detaily, všechny dialogy, všechny situace, ale když potom v tom, když si uděláte i jenom malinké heslo, tak a vrátíte se k tomu, tak ta paměť zafunguje jako takový nějaký, jako prskavka. Najednou prostě vidíte, jsou tam vana a najednou se na ta situace se vám vrátí a vidíte to, dokonce to i snad i cítíte a pak je jednodušší to popsat. Ano, tak pochopíte, nebo já si to teda tak představu, když jsem si to čet. Na druhou stranu, po 4 letech on se rozhodl, že odejde z Německa, že se vrátí do Česka, vy jste v Německu zůstala. Ale jak si řekl bych, že jak jste tam zůstala, tak váš život se teda začal proměňovat poměrně výrazně, myslím tedy pracovní kariéra, a začala být jaksi svým způsobem obdivuhodná, začala jste psát. To se poslouchá jako nekrok, pane Krouzi. No, tohle bych nikdy nikde neříkal jako nekrok. Ne, tak tohle je to obdivuhodné. Jako vy si to nemůžete uvědomovat, a když to člověk čte, to je příběh z téhle země, z té doby tak strhující jako málo který, i v tom soužití takových dvou lidí, jako jste byla vy a pan Pavel Juráček. No ale já to chci dopovědět, aby jsme to nezapomněli totiž. Protože vy jste teda neměla na šaty, tam jste dělala uklízečku, Pavel nedělal nic, ten byl vyřízený, pořád byl příslip něčeho, nikdy na nic nedošlo. On se vrátil do Česka, kde svým způsobem dožil až do své předčasné smrti. Vy jste začala psát ten kulturní sloupek do Bildu nebo kam, že jo? Do Bildu. To se jmenovalo Danin kulturní sloupek, nebo jak, že jo? Hmm. A to měl úspěch, jak si byl kvitovaný čtenářem. Pak jste se stala šéfredaktorkou časopisu Bunte? No, ne šéfredaktorkou, že jo. Redaktorkou kultury. Ano. Šéfredaktorkou ano. Kultury. A pak jste skončila, no, něco tam přeskočím, tak aby jsme to tady neříkali všechno. Mel Gibson mi věnoval skotský kill ze svého filmu Braveheart. A ten jsem darovala jiný kamarádce, která tady sedí. Aha, no tak vidíte. Botero naskicoval můj profil, visí mi v obýváku. Ano. To vám hodně závidím. No, já jich mám víc. Od Botera? Od ne, jiných. Od jiných ještě. Mm-hmm. Mm-hmm. Ale jak víte, že on mal takový tlustý. Ano, lidi, ano, tak no. Na tom jsou taky tlustší. Jo? No. No to nevadí, když Botero vám trošku přidá. To je jeho myslíte, stylizace. Myslíte, že to vydržím, jo? To je jeho stylizace. No. S Christem a jeho ženou Jean-Claude jsem se skoro zpřátila a zírala s nimi párkrát ze střechy jejich newyorského domu na noční Big Apple. Byla jsem v porotě Mezinárodního festivalu fotografie a vídení Baden-Badenu, na filmovém festivalu v Cannes, na Buchmesse ve Frankfurtu, knižní veletrhu ve Frankfurtu nad Mohanem. Jako pozoruhodná kariéra. Ano. Takhle, když to říkáte, tak je. No ale kdybychom to vzali časově. Myslím, od odjezdu Pavla Juráčka, tak to bylo, on odjel v kterém roce zhruba? 83. A kdy, tak já, když jsem tu knížku čet, tak jsem měl takový pocit, že to tak postupně jak si nabíral, ale na druhou stranu ono to šlo docela rychle, ne? Šlo, ono se to, takhle, tak zaprvé se mi to přehodilo. Ano. Já jsem netušila, co se bude dít a taky jsem nikdy o to neusilovala. A to je na tom, když dovolíte, tak mám, když, abych se ohlídla, tak to je na tom mým životě snad to nejkrásnější a nejcennější, že se mě věci prostě v pravou chvíli přechází, například, že jsem teď u vás. No tak dobře, to jsem rád, že jste to zařadila jako příjemnou věc, která ne, vás potkala. A stalo se pak to, že já jsem prostě v těch prvních letech, když jsem pucovala, tak jsem napsala přesně takovou knížku. O té knížce se dověděl jeden novinář z Bildu, jedna novinářka, udělali se mnou interview a pak mě prostě
se mě zeptali, jestli bych nechtěla psát pro noviny. Já jsem v životě pro noviny nepsala, tak jsem to zkusila. Chcete historku o mém prvním textu v novinách? Ano. OK. Neptejte se. No tak, já jsem přišla do té redakce, tam byl šéfredaktor, který neseděl u stolu, ale bylo ho slyšet, protože byl na pánské toaletě a zpíval árii na Znaboka. Aha. A pak se vynořil, kouknul se na mě a ptal se, co s ní budem dělat. A jedna kolegyně se zamyslela a řekla, pošli ji do divadla. Takže jsem ten večer byla v divadle na premiéře a měla jsem druhý den přinést kritiku do novin na to divadlo Oscar Wilde. Já jsem celou noc seděla, psala, přemýšlela, koncipovala a donesla jsem do té redakce bildu 11 hustě popsaných stránek. Různých variant. Ano, a prostě takové jako hluboké filozofické citáty, že jo, uvozovky, odkazy na literaturu. K tomu je nutno dodat, že nejdelší článek v bildu má, řekněme, rozsah jedné stránky kopisné. No a on se na to podíval. A říkal, to je v pořádku. Vzal tušku a začal takhle škrtat stránku po stránce. A po třetí stránce jsem se rozhodla, že spáchám sebevraždu. No a nakonec to dopadlo tak, že prostě druhý den vyšel ten text asi 60 řádek. 60 řádek po 30 úderech. No a to byl první kulturštyk. Dána z kulturštyk. No a tak to začalo všechno. No ale mělo to úspěch? Mělo to velký úspěch. No. Mělo to hlavně úspěch v tom smyslu, že to byl ty bulvár, že jo, a asi tak po dvou letech se najednou začal, a to byla ta podstata toho úspěchu, že začínal mít úplně jiný reklamy v těch novinách. Jo. Že prostě takový ty trošičku jako kultivovaný... To lepší zboží. To lepší zboží, které se novinám doposud vyhýbalo, štítilo se, jich najednou začaly dávat reklamy. A to znáte, že to prostě... No ale ono, Bild je bulvár, nebo vlastně ekvivalent Blesku, dajme tomu, ale on měl i výborný politický komentáře na té druhé straně. To je absolutně, to je ano. To je ten rozdíl, že... To je politická autorita. No, že to byla politická autorita. Absolutně, prostě žádný politik v Německu si nemůže dovolit nečíst Bild. No. No a potom byl to prostě to... Tak já už se vás nebudu ptát. Prostě jednoho dne zase přišel takový pán. Takhle, já pak po 11. jdu domů, jo, ale... Včas mi upozorněte. Ne, a to je opravdu to je strašně hezká hezka. Prostě asi tak po třech letech u Bildu zase přišel taký si pán a zeptal jsem, jestli bych nechtěla dělat v jiném, prostě v takovém nejstarším německým kulturním časopisu. Jste mám název, já jsem řekla, no tak samozřejmě velice ráda. A tak jsme byli na obědě a on mi pak šlo o plat. A on mi navrhl, přesně to vím, 3000 marek měsíčně. To bylo pro mě prostě astronomická suma. Takže jsem se nadechla a zmlkla. A on řekla, ono je vám to málo? A dal mi 5000. To ale krásná historka. No ne, ono to na tom je mysteriózní, že tam je ten příběh s tím Pavlem Juráčkem. Mimo jiné, já vám můžu říct, já jsem se s ním jednou potkal. Nein. Já. Povídejte. My jsme česko-německý pořad tady. Povídejte. Na filmu Cesta na jihozápad, což dělal Zdeněk Syrový. Ano. Bylo to tak 88 nebo kdy, už to ke konci. To se s ním setkal? A Zdeněk Syrový si tam jako host v hospodě obsadil všechny kamarády, hrál tam pan Vyletěl. Ach. Pan Juráček, já byl taky host v hospodě. A dal si tam všechny svoje kamarády a tam já jsem Pavla Juráčka poprvé naposledy viděl a pochopil jsem z toho, že Zdeněk Syrový mu dává najevo, že se s nimi trošku radí o té režii, tak jako kamarádsky, že se optal, co si myslí. Jinak on tam byl jako host v hospodě, jako já, jako Vyletěl, my jsme tam byli na komparzních rolích jako přátelé Zdeňka Syrovýho, ale byli jsme tam obsazený, měli jsme honorář a žili jsme. To je fantastický, protože to je přesně to, co on potřeboval, ještě takové trošku jako uznání. No a to dělal ten Zdeněk Syrový? To jsem ráda, že to řekla, já to nevěděla, protože Pavel v tom Německu strašně trpěl tím, že de facto ho nikdo nepotřeboval, nikdo o něm nevěděl, nikdo z nevěděl. A pak se vrátil a ty první léta po tom jeho návratu, tak jako tak
první 2-3 roky se mi zdálo, my jsme telefonovali, že sklidnil, protože najednou o něj byl aspoň ještě trošku zájem, že jo, že se úplně Proti tomu Německu, kde byl úplně jak za sklem, že jo. No, je to žitý. Je to nejen žitý, ale je tam i vlastně ten pokus o tu lásku, ale ono se to jako nedaří. Ona, když jako to je taky taková věc, že když člověk jako potom se zjistí, že ta láska není všemocná, čemu už nás učí pohádky. My přece od malička věříme, že každá pohádka, každý příběh končí happy endem. Ano. Jo? A když najednou zjistíte, že tomu tak není, tak máte problém. Protože jak pak žít dál, jak se orientovat, na čeho se chytit. Ano. Že jo, no. Takže mě, to, co se mě potom přihodila, celá ta, jak vy říkáte, kariéra, to bylo prostě, já jsem se do toho vrhla a prostě začala jsem fungovat, no a pak byly volby v Hamburku a... No a vlastně v roce 90 jste si vzala i německé občanství a žijete hlavně v Německu. Ano, jedině v Německu. No, tady jsem občas přijedu, když mě někdo pozve. Tak vítejte v Česku.